Dneska si představíme vozidlo, kterého se na českém trhu už sice neprodá tolik, ale jistě ji všichni dobře znáte. Podívejte se, od čeho jsem nafasoval klíče. Tak určitě jste všichni vyhrkli Lada Niva. No ono, tomuhle tomu vozu už se správně Niva říkat nemá. Niva je totiž takový ten modernější kulatý Chevrolet, který měl toto vozidlo na výrobních linkách v Toljati nahradit a skutečně se tam vyrábí. Mohl by se dovážet i k nám, ale český trh preferuje tuto hranatou klasiku, která se správně obchodně označuje Lada 4x4, kódové označení 2121, když je to krátká verze, anebo 2131, když je to tahle pětidvéřová. Přesně takovou tady máme a přestože vozidlo se vyrábí od roku 1976, tak pro rok 2020 doznalo četných změn. Pojďme si je představit podrobně. Tak poprvé sériově z výrobního závodu je denní svícení, to znamená, že už ho nemusí doplňovat dovozce. A je to krásně udělaný, že je to v místě, kde předtím byly poziční světla, tak takhle v tom krásném retročumáku, bez toho, aby tam museli cokoliv kamkoliv montovat, tak je tam prostě to denní svícení. A dokonce udělané tak, jak to má být, že při aktivaci směrovky zhasne. Máme zcela nový, daleko modernější interiér. Podívejte se na tu nádheru. Dokonce je tady palubní počítač, který pochází od Renaultu, takže nám umí ukázat i takové relativně nezvyklé hodnoty, jako je třeba celkově spotřebované palivo za dobu jízdy, anebo, co se mi líbí velice, je zde i napětí akumulátoru. To je pravda, že už uměli i starší Nivy, ale je to i v tomto palubním počítači. Důležitá změna je topení. Ventilátor ovládá se dneska tak, jak jsme zvyklí u moderních aut, kruhovými ovladači. A ventilátor topení má dokonce 4 rychlosti místo původních 2. A představte si, že je i o něco tiší. V předchozích Nivách člověk ventilátor topení většinou vůbec nepouštěl, protože byl tak hlučný, že radši vystačil s náporovým vzduchem. Tento kousek má klimatizaci. Za klimatizaci se u Lady připlácí dokonce pouhých 20 000. To znamená dlouhá s klimatizací stojí 370, bez klimatizace stojí 370, s klimatizací 390, včetně DPH. To auto, o kterém tady budeme celou dobu mluvit, je za 390 000. Máme elektricky ovládaná okýnka krásně tady, máme vyhřívané sedačky taky tady a dokonce podívejte se, dva pěkné držáčky na nápoje. Bez změny zůstaly páky ovládající rozdělovací převodovku a samozřejmě i hlavní páka převodovky pětistupňové. Obrovská zajímavost je airbag. Dát airbag do volantu, to není jen tak, to musíte upravit karosérii, aby měla ty deformační zóny o správné tuhosti a ten průběh sil odpovídal tomu, kdy má odpalovat airbag, aby vás chránil. Ale boční airbag doplnit, to už tak těžké nebylo. Tak aby Niva měla airbag, tak nemá čelní, ale dali tam aspoň ten boční. Co se mi líbí velice, stropnice už není z takového toho vinilu jako u Škody 120, ale je normálně textilní jako u Felicie. Osvětlení uvnitř je z LED. Máme tady dokonce systém e-call, který sám při nehodě zavolá pomoc. A obklady čelních sloupků už nejsou montované křížovými šrouby. No a velmi praktická změna. Pořádná přihrádka před spolujezdcem, dokonce takhle dvoupatrová, které tady krásně máme návod k obsluze v ruštině. Pojďme na motor, to je totiž krásná věc. Podívejte se, tak. Tohle víko ventilů si pamatujete všichni, kdo jste měli Žigulíka. Tohle krásné plechové víko, tuhle krásnou drátěnou měrku hladiny oleje. To všechno prostě prozrazuje, že tato 17-stovka opravdu má svůj původ v 16-stovce a že je to starý dobrý Žigulík. Samozřejmě přiměřeně modernizovaný, má to dneska 4-bodové elektronické střikování,
tady vidíte váhu vzduchu, tady vidíte škrticí klapku. Aby to tam kdysi dostali, tu elektrickou škrticí klapku a váhu vzduchu, tak se dopustili trochu chyby, že sání, které předtím bylo tady nahoře, tak je teď o kousek níž, protože to přes ten filtr jde takhle od spodu nahoru. No ale níž znamená, že furt ne nízko. Tady je strašně moc zajímavých věcí. Je to fakt krásný kousek techniky, vypadá to jako veterán. Co velice zaujalo mě, že jakmile jsem to auto převzal k testu a pustil jsem si vyhřívané sedačky, tak začal vpředu pískat řemen. Protože představte si, že ono na alternátor to má stále klasický úzký klínový řemen. Jo, to pak na to uděláme prostřih a samozřejmě na klimakompresor, který už dodává současný dodavatel, tak na ten museli dát řemen plochý, drážkovaný, to je v pořádku. Ale ten klíňák, kdy jedna z prvních věcí, co jsem musel udělat, je 13. klíčem to povolit a pajcerem napnout, tak ten mě opravdu pobavil. Na druhou stranu za minutu to bylo opraveno a tak je to na tom autě skoro se vším. Rezervní kolo je tady takhle klasicky pod kapotou. Má to svoji velkou výhodu, když si představte, že v mraze jdete měnit kolo, jak je hrozně příjemný si ho vzít tady, kde na něm není sníh, není na něm bláto a je dokonce i teplé. U offroadů by totiž jinak bylo buď to ze zadu, nebo by bylo ze spodu. Jo, to rezervní kolo takhle, když vyndáme, to bude mžik, to vydržíte. Tak když ho vyndáme, tak uvidíme další části motorového prostoru, jako bude brzdová pumpa s podtlakovým posilovačem brzd. Počkejte, už to budu mít. Tak, pojď, potvoro. Tak, a co se mi hrozně líbí, tady vidíte krásný záběr na ten klimakompresor, pod ním servopumpa. Krásná nádobka expanska na hydraulickou kapalinu do servořízení od firmy ZF. A jako na starých bavorácích moc se mi líbí. A kdo měl nějaký starý auto, vzpomene si jistě na tyhle hadice. Tyhle ty opletené hadice, to byla naprosto pravidelná příčina úniků brzdové kapaliny a jiných netěsností u všech starých Škodovek a tak dál. Tak doufejme, že se jich kvalita zlepšila a opravdu vypadají stále stejně jako v 70. letech. Překvapivě to nemá ventilátor chlazení hnaný přímo motorem přes nějakou viskózní nebo elektricky spínanou spojku, ale má to tahle verze s klimatizací dokonce dvě elektrické Sahary. Tak se podívejte, jak je ten čumák už tady u toho auta krásně plný, jo, chladičů a těch Sahar. Výhoda pětidveřové varianty je, že je tady poměrně dost místa. To je super, v podstatě takové rodinné SUVčko a jako takové má i docela slušný zavazadelník. Podívejte se. Chyba je, že tohleto plato krycí nemá nějaké provázky, které by ho takhle přitáhly k těm dveřím, ale ono vidíme, že vzhledem k té vzájemné pozici by to prostě nefungovalo. Že ty dveře jsou moc kolmé a tahaly by to plato spíš ven. Takže si myslím, že většina lidí ho pak vyhodí. Co je zajímavost, přibylo tady napájení 12V zásuvka. A ostřikovač pátých dveří je řešený tak, že nejde hadička odpředu, ale přímo tady to má svoji nádobku. Takže jízda s Ladou. Startování na levé straně, jako to bývalo u Fiatu 124, z nějž vychází Žigulí. Tak. A teď co s těma třema pákama? No tak tohle je jasná, že jo? To jsou převody, poměrně přesné řazení přímo do převodovky, zpátečka na zamáčknutí. Doleva, dozadu. Naprostá klasika. Tak, a teď co tyhle ty další dvě páky? Tak tahle ta zadní je redukce. To znamená, takhle o jednu polohu zařadím neutrál. To znamená, v tuhle tu chvíli mám na redukční převodovce zařazený neutrál, dal jsem jedničku, pustil jsem spojku, auto nejede nikam. Tak, další stupeň redukce. No a ta obrovská zajímavost Nivy. Já jsem tady u nás v redakci na dvoře, zařadil jsem redukci, a normálně se začnu naplno otáčet takhle a auto nic nedělá. Neposkakuje se, nehrbí, ani neutrhne poloosu, jak teď křičí všichni offroadáci. Ježiš, to je redaktorský jouda, on zařadil redukci na dvorku. No právě, že ano, skutečně u Nissanu Patrol nebo Suzuki Jimny je redukce dostupná pouze s předním pohonem, který je řaditelný natvrdo a takže tam není nic, co by vyrovnávalo otáčky náprava, skutečně by to dopadlo blbě, kdyby to někdo zařadil na tvrdém povrchu. Niva je strašně zajímavá tím, že je to stálá čtyřkolka a redukci jde opravdu
zařadit úplně kdykoliv, to znamená i na silnici, pro manévrování s vlekem, pro obtížné parkování a takhle. Kdykoliv si můžete převody zkrátit na půlku, abyste ušetřili spojku. Tak tahle ta páka přední, to je uzávěrka toho mezináprovového diferenciálu. Ta jde zařadit za jízdy, ale pouze, když dovolil jsem si to jenom teď jet úplně rovně. Kdybych začal zatáčet, začne se to hrbit, začnu to trhat. Takže tato uzávěrka se řadí pouze v terénu, tam, kde to klouže. Tak nějak tak o té ladě se obecně soudí, že v terénu něco umí, že na to jsou levné díly, že to je mechanicky robustní, ale že je strašná ta kvalita, že to okamžitě zrezne. Tady si to trochu prohlídneme, protože mě velice překvapilo, jak je to auto udělané. Jo? Mně se líbí všechny dveře naprosto s pravidelnou silou zavření, krásným takovým tím starým zvukem, to se mi líbí velice. A opravdu na mě to auto vyloženě jako šmejd nezapůsobilo, spíš jako taková stará, poctivá, mechanická věc. Podívejte se, spáry karoserie, sice tak dvakrát větší, než by byly třeba u vozu od koncernu Volkswagen, to si na tom dávají velice záležet, jakože ty karosářské spáry jsou znakem kvality, takže sice velké, ale pravidelné všechny, ať se na to podíváte, i tohleto poměrně náročné slícování té kapoty s tím blatníkem. Na mě to fakt jako to auto, jako nějaký špatně vyrobený krám úplně nepůsobí. V podstatě si myslím, že kdyby se evropská automobilka snažila vyrobit takovýhle retro, tak by to vypadalo dost podobně. Jo? Je to docela hezky nalakovaný, všechno to tak nějak funguje. Co se mi líbí třeba velice, že všechny i různý držáky v motoru, nebo zámky a takhle, takže jsou pozinkované. Jo? No, to je přesně takovýhle zámek, když se podíváte, nebo na Pant, když se podíváte u 4 roky staré Mazdy 6, tak to vypadá, jak kdyby to jezdilo pod vodou. Jo? Tady všechny držáky klima kompresoru, držáky čidel v motoru a takový ty věci, co se nepovažují za moc funkčně relevantní, tak jsou prostě z takhle zlatě svítícího pozinku. Kdy k tomu, abyste vyměnili destičky, tak nepotřebujete vůbec žádný nářadí. Stačí vám, no žádný nářadí, stačí kleště a kladivo, nepotřebujete ani žádný klíč, protože tohle je brzdový třmen, tohle je jeho držák, mezi tím je destička a tady je takový propojovací segment, který drží pouze na čepu, co má na druhé straně takovou pojistku drátěnou, že vytáhnete pojistku, zezadu do toho klepnete a vytáhnete něčím ten čep, to samý na obou stranách, třmen na vás vypadne a měníte brzdové destičky. Je strašně zajímavá je ta konstrukce toho plova, toho, že ten třmen je samozřejmě plovoucí, má pístek jenom zevnitř, takže velmi snadná repase, nejsou to žádný čtyřpístkový brzdy, kdybyste pak museli měnit 4 gumičky a lapovat a takhle, jo, ale to říkám spíš pro majitele starších aut, jak pak ty věci, které jsou u nového auta skvělý, jakože brzdy jsou čtyřpístkový, jsou samozřejmě pěkná pomsta, to je pak práce zrepasovat brzdový třmeny na celý víkend. Ale to jsem odbočil, tak tady ta plovoucí funkce je udělaná tím, že ten třmen opravdu klouže jenom po téhle ploše. To zná, tam není žádnej, tadyhle ze spodu je stejná, tam není žádnej čep, do kterého by se dokázala vtáhnout nečistota, kde by zůstala voda pod tou gumičkou, který byste museli vyndávat a tak dál. Tady stačí vyhodit vždycky ten třmen, tuhle tu plochu očistit, něčím to namazat. No, pojďme výš, to je jenom taková odbočka, že opravdu brzdový destičky úplně bez nářadí. Vzhledem k tomu, že to auto vzniklo v roce 1976, byla už velká zajímavost to, že je to auto do terénu, auto, které skutečně umí projet velký terén a že je samonosné, že není rámové, že je to samonosná karoserie, svařenec z výlisků, lisovaných profilů a tak dále. A v podstatě to tak samozřejmě zůstalo dodnes. Na tom se nic nezměnilo. Co mě poměrně překvapuje, je, jak vzhledem k té velmi špatné protikorozní pověsti, to není udělaný nejhůř. Ve všech nosnicích pravidelně rozmístěné díry, ze všech těch děr teče vosk. Žádné hrany střižené těch plechů nejsou neošetřené a to ani takové ty napojované místa, jako tady, tak vidíte, nikde netrčí hrana, která by orezala, což bývaly časté technologické chyby. Jo? I tady tohleto si myslím, že je, no, ne, tak tady jim to opravdu už trochu rezne. Tak prostě uvidíme. Určitě tady jim sice krásně z toho teče vosk, to zná vyvoskovaný je, to je, ale tady evidentně neošetřili dobře tu hranu, to znamená, tady jim to trochu rezne, čili samozřejmě, kdo si koupí Nivu, jo, ale tady taky.
To je taky, takže kdo si koupí Ladu, tak určitě okamžitě ze spoda pořádně bitumenem, opravdu pořádně bitumenem a pravidelně obnovovat. Tak, ta podvozek toho auta, to je veliká zajímavost. Vpředu je lichobižníkové zavěšení, tady jsou spodní ramena, tamhle nahoře máme ramena horní. Je to už poměrně moderní konstrukce, to zná žádné svislé čepy, třeba jako bývaly tehdy u Škodovek, ale už to má zapouzdřené kulové čepy, které se nemusí mazat, které v podstatě v ideálním případě vydrží dlouho. K tomu spodnímu rameni, o kterém se vykládá, že je dokonce kované, já to nedokážu posoudit, vidím, že není plechové, působí to na mě jako odlitek, jestli je kované, posoudit nedokážu, podle mě je to jedno, pevnostně je to nadimenzované velice dobře. Je takhle přišroubována taková miska, na které drží vynutá pružina a tlumič. Je to velmi pevné řešení, opravdu to rameno je poměrně široce rozvidlené, drží na takovém průběžném čepu, to je naopak řešení velmi podobné jako u starých Škodovek, kdy prostě tady je stisklý silem blok, velmi malý, na kterém to drží. Tam nepředpokládám nějaký opotřebení, jako že by se ten silem blok vymačkal, že by to v tom začalo chodit, spíš to, když tak může začít vrzat. Myslím si, že to, že ty auta vržou, je docela častý. Příčný stabilizátor chycený silem blokem, žádné kosti, které by začaly klepat, má takováhle uložení, taková jsou pak i ke kastli, tak tam když tak přijde nějaké vrzání. Jinak opravdu ta konstrukce té přední nápravy je dobrá. To znamená, ta konstrukce je dobrá i z toho pohledu, že tyhle ty horní ramena, tyhle ty spodní ramena jsou podstatně delší než ty ramena horní, čili když to kolo půjde do komprese, tak se bude odklánět vůči silnici, čili tam je ta zajímavost, že Nivě poměrně dobře drží přední náprava. Na tu dobu měla Niva velmi dobrý jízdní vlastnosti i na silnici a ještě dneska, když s ní jedete, tak to řekněme není žádná tragédie. Tak, na to, že to auto má klasický maticový řízení, to znamená, tady je pomocný čep řízení, jo, spojovací tyč, a na druhé straně, tadadam, bude samotný řízení. Jak to je? Ne, tak pardon, tak řízení je tady, skutečně tady, a pomocný čep je na druhé straně. Tady je litinové klasické řízení maticové, a to na to, že je maticové, tak je rozhodně mnohem přesnější než u starých Škodovek. Dvě věci tady na té přední nápravě ještě zajímavé. ABS v úplně prastarý podobě. Kdy tady byl snímač a tady byly zuby, jo. Dnešní auta samozřejmě mají mnohem přesnější, kdy tam bývá nějaký magnetický kroužek, který má prostě mnohem větší počet impulzů. Ale velká zajímavost, tady to má normálně chránič manžety vnějšího homokinetického kloubu. To znamená, manžety pravidel často se v terénu proseknou, pak to ztratí mazivo, může se tam něco dostat, kloub se zničí, když se to pravidelně nekontroluje. Tak tady je takovýhle chránič té manžety dokonce. Zadní náprava je tuhá, ale konstrukce celkově mnohem náročnější, než jak jsme si ukazovali třeba u Buchanky, to znamená, nemá to tu základní konstrukci, kdyby ta náprava byla ustavena na podélných listových pérech, ale jsou tady péra vynutá, zajišťující komfortnější jízdu, jsou tady podélné závěsy do karosérie, dokonce jsou tady ty podélné závěsy dvojitě, jo, tady jsou spodní, tady jsou horní. Samozřejmě příčné síly chytá panhardská tyč. Ta panhardská tyč, tam se oni snaží o co největší tuhletu vzdálenost, aby tou nápravou co nejméně pohybovala zprava doleva. Přesto samozřejmě nějaký pohyby, když si vezmete, tak takhle to nějakou kružnici opisuje, tak nějaký pohyb zprava doleva tam bude. Ovšem z hlediska k jízdním vlastnostem toho vozu, k výšce profilu pneumatik a tak dál, poměrně nevýznamný. To znamená, na jízdě to negativně nepocítíte. Hnací řetězec. Vpředu v ose motoru klasická pětistupňová převodovka. Z ní jde výstup do převodovky rozdělovací, v níž je umístěn mezinápravový diferenciál a soukolí té redukce. To znamená, tohle je to zařízení, které se ovládá tou dvojicí malých pák a které taky tolik hučí, protože je v něm čelní ozubení. Čili tohle je ta mezináprava, takhle na dvou silem blocích. Od ní vede jeden hřídel dopředu, tady je diferenciál přední nápravy, no a druhý hřídel samozřejmě dozadu.
velmi důležitou technologickou změnou, která došla v uplynulých letech, která posunula Nivu na úplně jiný level, je, že dřív všude tady byly kříže, jo, klasické kardany, které nejsou stejnoběžné, které při záběru pod úhlem vždycky trochu pulzují, tak dneska všude tady jsou homokinetické klouby pod takovýhlema velmi odolnýma manžetama. Je homokinetický kloub i tady v tom středovém uložení, čili opravdu ten kardan dokáže běžet stejnoběžně, homogenně, při jakýmkoliv vykřížení té nápravy, při jakémkoliv propružení. Na dobu vzniku opravdu velmi kvalitní, velmi komplexní konstrukce, to, že je to stálá čtyřkolka, to byla veliká, opravdu veliká zajímavost. A to dnes v podstatě je, jo. Je to vidět, že jakoby to není ignorantská konstrukce, jo? Že tady dokonce vidíme nějaký tlumič kmitů na té převodovce, že se snažili bojovat s těma vibracema. Opravdu vibrace, co byly u těch starších kusů, které byly podle mě hodně od těch klasických kardanů, tak už tady nejsou. Je tady stále značná hlučnost té mezi nápravy. Pojďme si to na dálnici vyzkoušet. Ta 1700 pod kapotou má poměrně nízký specifický výkon. Má jenom 61 kW a 127 Nm. Za jízdy po silnici obvykle ji člověk drží v trochu vyšších otáčkách, byť pružná je, a to kvůli těm torzním kmitům, které by se jinak v tom hnacím řetězci šířily. Velmi opravdu největší nevýhoda toho auta, který jinak fakt není úplně špatný, na to, že jakou to má konstrukci přední nápravy, že to má to klasický šnekový řízení, k tomu ty spojovací tyče, pomocný čep řízení a tak dál, tak to opravdu, a to auto funguje hezky, to auto má řízení přesné, nikam neplavé, dokonce i v zatáčkách se nechá přiměřeně vodit. Fakt vlastně s jeho ovládáním by ani řidič navyklý na moderní auta, zhýčkaný moderními auty, neměl žádný problém. Co je naprosto jednoznačně blbý, je prostě ta hlučnost těch převodů. Kdyby oni uměli vyrobit auto, který nekvílí, tak by to opravdu mohli prodávat jako předražený stroj pro hipstry, co si chtějí hrát na to, jak mají rádi ty staré věci a starou poctivou techniku a takhle. Jo. Takhle s tím hučením si to každý rozmyslí, protože by to byla zatraceně nepříjemná póza, ale i to má svoje ale. Jo. Takhle my najedeme na dálnici a to je to, co mě na tom velice překvapilo. Když se s tím autem takhle krásně najede na dálnici, tak za chvíli budete slyšet, jak ta hlučnost hrozně roste, jo. Zejména tak, takhle vytočíme trojku na 80, dáme tam čtyřku, na tuto rozkutálíme třeba aspoň na 110, 120, a už to slyšíte, jak ten hluk roste. A teď člověk, který by si řekl tak, a přeci takovýhle auto musí mít cestovní rychlost někde kolem 110, jo. To přeci musí být jeho cestovní tempo, když je to starý, hranatý, tak s tím prostě pojedu tak jako s citem. Tak pojede a celou dobu mu to bude takhle šíleně kvílet, jo. No, a já jsem s tím tu první cestu z Brna, kde jsem to vyzvedával, jel tak těch 100-110, abych to auto moc neničil, taky bylo v záběhu a celou dobu jsem takhle poslouchal, jak to hrozně řve, jo. Slyšíte, jak to řve prostě. To úplně kvílí, že fakt vás toho za hodinu bolí hlava. Jsou prý kusy, které kvílí míň, jsou kusy, které kvílí víc, tak bych řekl, že tenhle je jeden z těch míň zdařilých. Ale pak jsem přišel na to, že já nemusím jet vůbec 110, já můžu jet normálně 130. A to mě překvapilo velice, motor točí nějakých 4000 otáček, což je na 1700 pod kapotou vozu s velkým jízdním odporem poměrně přiměřené. A teď slyšíte? Jedu 130 a hlučnost je tady, no neřekl bych jakou Octavie, jo? Řekl bych jakou Felicie. Tak jako jste jeli s Feldou po dálnici 130, úplně v pohodě, nepřišlo vám to nic hroznýho, tak tady s tímhletím autem taky jedu v pohodě po dálnici 130 a nic špatného se mi neděje. To mě na tom překvapilo velice. A dobře, tak si říkáte, no když s tím jezdí chlap takhle 130, no tak to musí mít nesmyslnou spotřebu. Stálý pohon všech kol, terénní vzorek, jo, aerodynamika patníku. No a představte si,
že já mám dlouhodobou spotřebu mezi 10,1 a 10,2. Oni udávají v cyklu VLTP dokonce 10,4. Takže já přesto, že jezdím po dálnici 130 s autem, který má v tuhle tu chvíli najeto necelých 1200 km, tak mám spotřebu 10,2. Právě ta schopnost toho auta jet úplně normálně 130 po dálnici, kdy v tu chvíli dokonce přestane kvílet. A to, že to auto žere velmi přiměřených 10 litrů, kolik by taková, řeknete si, no to je hodně, ne? Kolik by taková věc měla brát? Tak jasně, kdyby v tom byl diesel, tak to bude jezdit za 7,5, dejme tomu, za 8. Jo? Tohle to je na druhou stranu mnohem jednodušší, nenáročnější na opravy, provoz, schopné počkat na vás rok v garáži, když na to nebudete mít čas a pak to normálně bude nastartovat a tak dál. Takže opravdu jako krásná stará mechanická věc, která v terénu lecos umí. A přesuny na dálnicích taky zvládá, tak jako takováhle věc mě to docela dostalo a v podstatě se mi to líbí a za těch 390 000 bych řekl, není co řešit. Jestli se vám to líbí, klidně si to kupte.